Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pražské letiště se má přejmenovat na letiště Václava Havla, což je jistě hezký v rámci vzpomínky na pana Václava Havla. Nevím, jestli jste zaznamenali, že se to hned na první pokus nepovedlo, protože, jak ukázalo letiště Praha na svých prezentacích, tak to nazvali International Airport Václav Havel, což anglicky znamená, že z Havla udělali letiště. Může se na planetě objevit někdo, kdo Václava Havla neznal? A když přiletí, tak řekne, člověče, to je Havel, já letěl do Prahy. Takže ono to má být Václav Havel International Airport. Stačí toho Havla dát dopředu a je to dobře. Člověk si říká, že na letišti by mohl být někdo, kdo umí anglinu, no zatím to nevypadá. Pak, co mě zaujalo taky, je, že pan Kalousek říkal na ty protestující tu holešovskou výzvu, že jim nejde o žádný změny a něco zlepšit, ale že vlastně chtějí zničit demokratický systém. No proti tomu u nás nikdo bojovat nemůže, protože my máme k demokratickému systému hodně daleko. A podle Bezpečnostní informační zprávy z roku 2007, když žádala o ty odposlechy, který dneska uveřejňuje Mladá fronta Dnes, tak to Bezpečnostní informační služba zdůvodňovala tím, že klientelismus a korupce způsobují nefunkčnost státu a podkopávají demokratické systémy země. Čili, pane Kalousku, na vaší straně je balon.